Z Luky. Ahoj. A jsme tady před Olympií, jo, a řekli jsme si, že pojedeme na nějaké nákupky, protože pojedeme na takovou menší dovču do Paříže, jo. Ano, a tam docela mají rádi módu, no. A bylo by potřeba se trošku vymódit. Tak jo, takže jdeme s váma. Dej like. Zkouším si nové sáčko, jo. A jako dobrý, podle mě. To hodně v pohodě. Mám tady ještě takový jako praťase, který jsou jakože sukňový. A myslím si, že ten set k tomu dobrý, ne? Businessmanka úplně. Ne, to si asi nezvím, úplně to nějak překvapilo, protože já normálně saka nenosím, že jo? Tím vybíráme. Už jsme chtěli jít. Mám tady další pyžamo, jo? A potom ještě nějaké kalhoty, které potřebuji. Jdeme to zkoušet. Nutně potřebuju nějaké kalhoty, které nebudou zase černé, takže to já jsem brala takhle do šeda. Máš tady nějaký úlovek? Hele, dívám se na nějaký košilkosáky. Košilkosák, tady tahle je docela very good. Jakože přehoz. Jo, přehoz. Já tady mám taky přehozy už. Přehoz. Téhle koženkové bundy jsem byla úplně nadšená, ale něco mi tam nesedělo. Vzala jsem si i tady tohle tričko, takové prostříhané, no prostě zajímavé, ale zase není černé. A tenhle svetřík se mi hrozně líbil tím střihem, takže ideálka. No a rozhodovala jsem se nad touhle koženkovou bundou, protože je taková víc girly. No tak co tady máme za dilema? Já se prostě rozhodnu mezi koženkovou a bundou. No já souhlasím. Já ti to říkám od začátku. Za týden přijdeš a koupíš si tu druhou. To je možné. Tereska vám vždycky ukazuje svůj setup, ale takhle vypadá jakoby můj setup a ještě mám telefon v ruce, jo, takže... Hele, hledám všude kalhoty, jo. Jakoby není to asi můj styl úplně, ale chci začít, jo. Chci začít. Jsme v reserve. Rezerva? Rezervace. Do restaurace? Pojď. Hrozně se mi líbí jako tady ty svetříky, ale teďka prostě už je jaro, že? Hlavně to jaro skočilo ze dne na den, jako. Mega. Bylo minus 300 a teďka je plus 200. No hele, tak už si vybrala. Pupek mě lezl, ne, tady dole. Jsme zase u kalhot tady, já už mám jakoby zase miliardu věcí, no, ale jako ty světlý. No, začínáš to jo. Ale ty jsou mega pěkný, se ti budou. Máme tady úplně formální outfity, jo, tyjo, košilka úplně. Já tady nevím furt s tou bundou, jo, má to zlatý detaily, tak nevím. A mám dobré kalhoty podle mě, to je docela good. Já taky jenom si na ně šlapu. Je dobrý, já zase mám krátký, takže dobré. Přemýšlím, jestli si tady tyhle kalhoty, jo, super záběr. Jakože já jsem vždycky chtěla vzít, protože to úplně mega se to nosí, že jo. Ale přemýšlím, že jsou světlé a já prostě mám samé černé. Mně se líbí, mně se líbí i ty světlé, já nevím. No ty jsi zvyklá totiž na černou na sebe, víš? Tobě jakákoliv barva jiná na tobě už ti přijde divná, ale mně se to třeba líbí. I tady, jak jsi měla tady tenhle ten, tak to je moc pěkná. Tyhle kalhoty určitě beru, jo, tady je černé, ale mám dilema, jo, protože prostě chci i světlé, každopádně jsou mi hrozně velký, jo, trošku jsem to přecenila z váhu, no. Jsem si myslela, že to přidala dost, no, každopádně tyhle jsou podle mě dobrý, ty si určitě beru a ty musím jako fakt po číslo menší. A mě hrozně štve, že mám vždycky strašně jako ty nohami se jo, jo, jo. Musím zkracovat vždycky, nevím, na koho to dělají. Nevím, ale tak ty jsi taková skladná. Super. To dívej, jakou mám velkou ruku úplně. Pomoct, mám ti pomoct? Tak když dáte teďka like na video, tak pomůžu Teresce, takže dejte like. 3, 2, 1. Tereska mě tady nechala samotného v kabině. Hlídám věci. Dokumentu napiš slovo kabinka. Zkoušíme o 106, mám tady nějaké takové minisáčko zase. Líbí se mi mega. A ty máš úplně good kalhoty. Fakt dobrý tady tyhle. Ty jsi úplně chtěla, aby je měl. No krása, my jsme úplně úspěšní s kalhotama, hej. Tyhle taky beru, taky beru. Vystřídali jsme si role. Já už jsem takový ten chlap, jako co tady čeká. Ještě jsme zkoušeli žlou černou a ta byla mega dobrá, jako. A to zase jak farmář, tady je. Já vím, no. Ale nejžimrý, já mám nějaký kšandy. A myslím, že i s tímhle by to bylo pěkný. Pásek, hnědej, tak jako jo, že jo. To je good. Jo. Máš úplně formální fity. No jo, ne, jak ty host na TikToku baggy furt. Jo, i černý, ten je dobrý. Yes. Vidíš? Yes. Za 200 korun. Very good. Já jsem tady v DMku v Douglasu, jo, tak jakoby to musí být. No. Chtěla dokoupit jenom to, co jí došlo. Jo, tak polovina nákupu bylo. Tak a koupili jsme si kombuchu reálně. Já to zase chci začít pít a tahle je fakt mega dobrá třeba. Mňam. 10 z 10. Jsme v Primarku, jo. Princezna. To je, co to tady máme za věci, jdeme zpět na jarní kousky. Tak na skvěnky, jako. Kdo se ho líbí? Cute. Toto. Do kuchyně.
černé, víš? Jo, že ty knoflíky by vypadaly dobře, kdyby tam byla černá k tomu. To bylo dobrý, no. No my už jsme se dělali na saka, nic moc, jako zatím. Dívej, jak od babičky. Ten je hezký, to je hezký. Ubrus, ale to je ubrus. Ne, tady je to hezký, ale jsou trošku zimní, jo, tady to je taky dobrá. Protože basic, že jo, šedá. To jako fitlo by se, no. Dobrý. Já si to asi zkusím. A to je cool? Ukaž to ještě na tuto. To má dobrý vzor, to je dobrý. Že zkusil si to na sebe, víš? Takový zajímavý, jak je to na boku, víš? A hlavně je šedá, víš? Jseš normální, fakt to není možný toto. Říkal, že ten Primark jenom proletíme, ne? Ježišmarja, pardon, no. Ne, já jsem nějaký kuženko tak raťase, jakože by se hrozně líbili do fitu nějaký, nevím, jestli mi prostě jedno. A to zase pěkný. Jo, pardon. No tak to tam hoď, no. Tak ale aspoň to tam dej. No, tak dobrý, dobrý. Jo, dobrý buton, dobrý buton. No a jsme zase u toho. Dívej. Prostě kdyby bylo černý, že? To by bylo úplně perfektní. Počkej, tam. Tady nějaké černé čistě. No ale to je zase hábit, ne? A tam to nepřišel jiný materiál. A nebo tam to ještě, koukni. Tohle je dobrý. A i to vedle. To bude na mě jako takový trošku jako ten nechodí. A i to vedle. Já nechodím na poradí. No tak business, ne, YouTube, víš co řešit, analytiky, statistiky prostě, víš co. Já nevím, tak to možná zkusím toto. Ale není to jiný materiál trošku. To mi nevadí, že to je jiný materiál. To by to nevadí. Mě bude aspoň dobře, nebude vedle. No tak počkej, tak. To je XL, to nechci, to je moc velký. Co jsi ukradla? Hele, muzeum voskových figurín. Je plno lidí, kurňa. Nějaký problém. Primark pro sebe doprčí. No, tak jsme měli přijít ve 4 ráno. Tak jsme tady byli ve 4 ráno. Ještě jednou? To je hrozně příjemný materiál, je to takový hnusný, si můžu to bylo od naše vytvat. No ne, to zase. Zhodnocen. Mně se líbí takový sakec. Je světlý prostě, no. Já mýval takový dřív. Nevím, no. Třeba bude dobrý, jako. Ještě jsme převýšili tyhle trička. Zkouším tady tuhle sukni, jo. Nikdy jsem nic takového na sobě neměla, jo. Ale ještě jsem úplně mega nadšená z těchhle kraťasů a ty mi jsou fakt dobrý. Takže vyberu určitě. Ty máš dobrý fit. No jo, jakože docela to jde. Já ale nevím, tady to sukni. Jakože... Mně se líbí. Jo? Jo. A nemáš jako shadow, víš co? Nemám, vůbec nic takového nemáš. Jsme úplně co ne, to je? Řešit business, ty brýle. Jako, ale dobrý jako toto. Where's the money? Máme tady úplně fresh obídek, jo, salátek a tady nějakou bowl. Spíš brzkou večeři. To není pět, že jo. A je to pevně z Uga, nejlepší. Chtěla jsem udělat menší holík z toho, co jsem si koupila v DMku a v Douglasu, takže jdeme na to. A upřímně jsem nečekala, že si toho koupím tolik, jo. Plánovala jsem jakoby možná jenom doplnit zásoby. Já jsem hrozně hledala nějaký fakt lehký make-up a našla jsem od Maybelline tady tenhle Superstay a je to skin tint, jo. Není to vyloženě jakoby make-up. A já jsem teda se toho trošku jako bála, jako jaký to bude, protože je to opravdu mega tekutý. Ale musím říct, že poprvé jsem to zkusila a jakoby fakt jsem z toho nadšená. Jo, já nemám ráda úplně takové ty heavy make-upy, kdy prostě to na vás strašně vidět a jakoby cítit to na té pleti. Protože jsem viděla všude na TikToku a tak dál, tady vlastně reklamu na tenhle nějaký krém. Ono se tady píše i, že je to báze pod make-up, ale zároveň, že je to jakoby lehčí krém. Nebo on je teda intenziv, jo, ale prostě má hydratovat a má být právě fajn i pod make-up. Ta značka se jmenuje Veleda, normálně to najdete v DMku a jakože zkoušela jsem to jednou, musím říct, že je dost takový, že máte na pleti docela takové olejové stopy, nebo ne úplně jako, že byste měli jen tak někde, ale je jakoby vidět na té pleti, jo. Třeba se úplně hnedka. Od Essence jsem si koupila tady tuhle barvu, nebo tenhle odstín právě toho Extreme Shine Lip Glossu. Strašně se mi líbil ten odstín, že je takový do růžová, ale zároveň tak i docela do fialová, je to taková studená růžová spíš. Miluju třpitivé lesky na rty, takže já už právě mám tady tenhle, ale spíš takovou jakoby teplejší růžovou, takže tohle vyzkouším a těším se na to. Pak už tady mám teda z Douglasu nákup a no, tady jsem myslel trošku menší fail. Já úplně miluju tady tyhle fixační spreje od NYXu a konkrétně teda tady tenhle v černé barvě a má být právě jakoby s matným finishem. No jenže já jsem se nepodívala, co se tady přesně píše, no a on je prosím vás třpitivý. On vás sice zmatní, jo, což je úplně super, udělá úplně krásný efekt jako ten můj, který jsem měla doteďka, no ale prostě je třpitivý. Jakože není to vidět jako z dálky úplně, ale když se jako přiblížíte nebo takhle, tak prostě má to úplně třpitivý jako obličej. Není to zas tak teda strašný. Pak jsem si koupila klasický beauty blender, tady už jsem ho použila, jo, ale má takovou strašně divnou takovou texturu, je to teda od přímo značky Douglas. Nevím teda,
se mi úplně vyhovuje, protože je takový spíš chlupatý, než aby vstřebal trošku ten make-up, aby vám to fakt zapracovalo do té pleti. Každopádně, našla jsem od Florence tady nějakou Clear the Way Clarifying Matte Mask. Je to teda maska na obličej od právě Florence, jo. A jako těším se na to, jo. Má být s nějakým tím černým uhlím, takže snad bude dobrá na pleti. Já mám trošku zkušenost s Florence, že mi nesedl jeden produkt jako na pleť, že byl moc takový agresivní celkem, takže trošku se bojím, ale zároveň jsem to hrozně chtěla vyzkoušet, takže když tak dám vědět. Co jsem nutně potřeba vyzkoušet, tak je tady ten Duck Plum od právě NYXu a mám vám to úplně jako nafuknout ty pomalu, jo, udělat prostě takový fake botox. Vybrala jsem si takovouhle barvičku, úplně strašně pěkná, nude a není ani moc růžová, ani moc jako jenom béžová. Jmenuje se teda Nude Swings a je teda 03. No jsem na to zvědavá. Doufám, že na těch rtech bude docela příjemný a že to nebude extrém. Vybrala jsem si ještě jeden make-up, můj oblíbený taky od NYXu a to je tady tenhle. Já mám teda odstín Light Ivory. Mám s ním fakt fajn zkušenosti, je taky lehký a je to už spíš takový ten make-up, není to tint, takže jsem chtěla mít nějaký jako do zásoby i make-up. Ale hezky si jednotí pleť, když to ještě zkombinujete s korektorem, tak za mě úplně super. No a pak jsem ještě si koupila tady, mám jenom krabičku. Koupila jsem si normálně na obočí takovou tušku a taková ta úplně jako mikropencil. Tentokrát jsem si koupila odstín Espresso, což je takový fakt tak už tmavší, protože já jak mám teďka ty tmavší vlasy tady, tak prostě potřebuju to trošku mečnout, jo. A to je z mého nákupu všechno.